Ahoj lidi, to je James, tady vám u druhé a nejspíš poslední ukázky ze hry Space Agency. Proč poslední? Je to jednoduchý. O tohle hru není takový zájem, jak jsem si myslel, a tím pádem si dneska ukážeme poslední, co bych vám chtěl z té hry ukázat. A to jsou vesmírné lodě, a to je trochu takhle. A podívám se, co tady vlastně mám. Tady to video bude nejdřív takový trochu kratší, ale snad to nějak vydržíte. Takže tadyhle jsem začal stavět takovou, jak to řekl, v tady té velké, nevím, nádrži je palivo na doplnění tady těch různých raket. Umístil jsem to tadyhle od této planety, takže jakkoliv raketa sem přiletí, tak si může doplnit palivo. Tohle jsem stavil asi tak hodinu, no nevím, tak půl hodiny, že měl zkušenost, mám už jenom půl hodiny. A párkrát mi to tady bůklo, no. Jo, ono to moc nezdá, že musíte vyletnout s raketou ze země, z té planety. A potom si jde vylítnout, zastavit a dostat se až k tomu, takže ono to opravdu není tak lehké, jak to vypadá. A koukám, že ta sešna mám propojený. Jo, palivo, jo, dobrý, je to v pohodě. Takže tohle, podíváme se dál. Dále tady mám servisní modul, jo, to je motor, aha. No tak tady máme na jedné planetě, mám pouze motor, abych viděl, že tu planetu mám. A koukám, že tato planeta má atmosféru. Jo, takže vlastně my bychom mohli udělat to, že bychom tam mohli přistát, jo. Tak pokud byste chtěli, tak udělám i třetí ukázku, kde budeme přistávat na téhle planetě, když tak. Tak, dále tu máme Orbital Green. Tady máme takový můj, nevím, jak bych to řekl, servisní modul nebo tak něco. Bohužel jsem si to vypl a už to nemůžu zapnout, protože na to potřebuji energii a tím pádem tohle je prostě pryč. Jasně, nemám energii, super. OK, dále tady máme, jo, na Yellow. Tady to už je takovej můj, abych to nazval, ten objevitátor, který vlastně lítá po celém vesmíru. Vidíte, má tady i obrovský palivový nádrže. To jsou zatím ty základní, ty první, co jsem mohl mít. A říkám palivo. I vidíte, tady to už mám úplně prázdno, pokud se jedná o... Tady to horní, to jsou ty thrustery, to jsou ty malé disky, jak si otáčí, a to pod tím, to jsou ty velké motory. Tady ta stanice, to jsem se taky hodně dlouho, taky přemte si to, mám tady jeden modul. Tady máte, to jsou 3, to je 6, to je 7, 8, 10 nebo 11krát jsem musel vylítnout do vesmíru a spojit to všechno. Další tady mám takovou zmenšenou verzi, tam toho. Je to takový malinký a právě k tomu jsem chtěl, co to máme. Takže vlastně kdybychom chtěli, tak se to raketku můžeme odletět zpátky k zemi a potom následně si doplnit palivo a zase letět. Dále tu máme, jo, tak tady máme můj úplně první stanici, kterou jsem stavil. Vidíte, máte ještě ten první solární panel, úplně první, a má 12 modulů a taky stavil jsem ji taky hodně dlouho. Tohle jsem stavil asi, nevím, asi 3 nebo 4 hodiny. To byla úplně první, kterou jsem stavil, a jak víte, dostal jsem ji tady ke slunci, což nebyla úplná sranda. Protože si, že na jedné straně máme tady to, a když tak nebylo nic, takže se to neustále překlápilo a lítal někam, kam jsem nechtěl. Takže to byla celkem sranda, jak víte. Bohužel tady není lidská posádka, a ono to ani nejde. Můžete nadakovat nějaký ten přistávací modul, ale to je tak všechno, co můžete dělat. Tak, dále tady máme Orbiting Go. Jo, tak tady máme komunikační satelit, který tady, nevím, prostě tady to máme. A dále už nemáme nic, dále už máme jenom tady tu, která letí pryč úplně někam. Tady víte, je právě 1200 těch jednotek od modré planety. To je 10,5 tisíce pryč od té end planety, což je, nevím, nevím, co to je. No a to bylo asi tak úplně, to bylo tak všechno, a tam pak ještě, jasně savem si to, proč ne. Tady vlastně mám co, jo, to mám jenom zálohovaný. Jo, to mám jenom zálohovaný. Dobrý, OK. Tak jo, tak z těch vesmírných stanic jsem vám ukázal všechno. A pokud byste této hru chtěli ještě jednu ukázku, tak mi ještě napište. A dneska, abyste se nepřipravili o chůzení, tak natočím ještě jednu ukázku,
nebo prostě natočím nějaký video a ještě dneska ho vydám, abyste měli na co koukat. Tak jo, stále to bude všechno, já doufám, že se vám tady ta ukázka líbila. Já se s váma loučím a ahoj.